udělal z Brna jako město moderní architektury. Když slyším Fuchs, tak je to pro mě, teďka na to nemůžu si vzpomnout český slovo, ale řeknu to anglicky, master of the space. Metropolitní charakter jako těch objektů. Pro mě je to autor, který jakýsi optimistický přístup k životu převedl do svých staveb. No, Bohuslav Fuchs je pro nás, pro všechny, obrovská výzva, protože je vidět, že dokazuje, že i v malém městě, jako je Brno, zadělá světovou architekturu. Brno, moderní Brno bez Fuchse není vlastně myslitelné. Vždyť v Brně jsem nejvíce staveb svých realizoval a také na urbanistickém vývoji města jsem velmi pracoval.